za Sajno druhý. A teď budeme sledovat ten souboj o první tři pozice. Tonda vyrouvá lády nebo Honzu Sajno, ale ten se nám vrací na druhou pozici. Je tam taky Krištof Kotas, je tam Honza Sajno. A máme tady pole, tam budeme se dívat na Honzu Sajno. Krištof Kotas začíná na první místě. Honza Sajno druhý, třetí Milan Rada. A dále tam pát, Milan Rada. Tonda vyrouvá, to jsou ze hry venku. Krištof Kotas může vyhrát titul mistra republiky. Honza Sajno útočí, máme tady cílovou rovinu. Honza Sajno nebo Krištof Kotas, nakonec je to Honza Sajno. Krištof Kotas druhý. No a...